Dámy a pánové, dobré dopoledne. Já vás vítám u našeho dnešního vysílání. Moje jméno je David Sláma. Působím jako ředitel odboru strategického rozvoje a koordinace veřejné správy na ministerstvu vnitra. Spolu se mnou je ve studiu kolega Václav Jaroš. Vašku, zdravím vás. A my jsme si pro vás dneska připravili takové povídání o jednom zajímavém projektu, který ministerstvo vnitra aktuálně dokončuje. Tento projekt se věnuje geolokačním datům od mobilních operátorů. Vašku, představte nám, co to vůbec ta geolokační data jsou, jak fungujou. Tak geolokační data, neboli i signalizační data mobilních operátorů, jsou vlastně data, která vznikají tak, že naše mobilní telefony se každých 5 až 10 minut v rámci takzvaného periodického updateu přihlásí k nejbližšímu vysílači a tam zanechají záznam, že v tu a tu danou dobu byli v dosahu daného vysílače. No a když těch záznamů máme celou řadu, sledujeme ty záznamy třeba po dobu měsíce, jako to bylo v našem projektu, tak vlastně můžeme mapovat mobilitu každé té SIM karty na území České republiky, nebo přesněji v té síti těch vysílačů, které mobilní operátoři mají. A vlastně nám to dá jasnou informaci o tom, jak se Češi pohybují na území celé republiky. Možná tohle, když o tom takhle hovoříte, tak to pro někoho může působit trochu děsivě, jestli nejsme schopni dohledávat konkrétní osobu podle SIM karty, jestli tam nemůže dojít k prolomení ochrany osobních údajů. Jak je tohle vyřešeno? Tohle to je dobrá otázka, ale možná není ani až tolik na nás, jako spíše na ty operátory. My ta data nakupujeme jako jakýkoliv jiný zákazník, který si může od operátorů tato data zakoupit. Takže ministerstvo vnitra v tomto směru je pouze zákazníkem. Nicméně ta data jsou bezpečná, jsou anonymizovaná hned na začátku toho sběru těch dat, už ve fázi, kdy jsou to ty záznamy v té geolokační síti, tak jsou anonymizovány a zároveň ta data jsou agregována. Jsou agregována na celé to období těch 28 dnů, které jsme měřili, a zároveň jsou agregována prostorově na území obcí. Takže informaci o tom, že jedna SIM karta se pohybovala z jedné obce do druhé, tu vlastně v tom celkovém datasetu, v těch našich datech nenajdete. Už je to ve své podstatě model toho, jakým způsobem se lidé chovají. Tak jsem rád, že jste naše posluchače ujistil v tom, že jim nehrozí žádné narušení soukromí. Pojďme tedy dál k tomu projektu, protože už různé instituce v minulosti si obdobná data, byť třeba jenom částečná, kupovaly. V čem je tenhle ten projekt jako jedinečný, v čem jakoby to posouvá dál? Já bych řekl, že tenhle projekt je vysloveně průlomový. Je průlomový tím, že se poprvé v historii povedlo dostat data od všech tří operátorů. V našem projektu tedy máme kompletní sadu těch geolokačních dat, takže máme informaci z celé té sítě mobilních operátorů. My jsme ta data pochopitelně srovnávali s údaji Českého statistického úřadu, protože je to pro nás nějaký referenční údaj, zejména když jsme sledovali údaje o počtu obvykle bydlících obyvatel, jak je eviduje statistický úřad, a srovnávali jsme je s našimi počty rezidentů, jak jsme je naměřili v těch datech. A musíme říci, že obou dvou případech se měří trochu něco jiného, jelikož my definujeme rezidenta jako osobu, která v daném místě nejčastěji tráví noc. To znamená, že v těch 28 dnech nejčastěji nocoval právě v té dané obci, což může být velmi často rozdílné oproti tomu, kde má trvalé bydliště nebo kde je evidován v rámci údajů Českého statistického úřadu. Ty rozdíly jsou například u vysokoškolských studentů, kteří budou celý týden někde v tom krajském městě nebo univerzitním městě a na víkendy vlastně jedou do místa, které
považují za svůj domov. Pojďme tedy na nějaké praktické ukázky, protože to, co samozřejmě naše diváky bude zajímat, k čemu všemu je možné ta data použít, jakým způsobem se s nimi dá pracovat, v jakém ohledu je možné je využít při té každodenní nebo strategické práci v rámci samospráv. Tak já jsem připravil několik příkladů, které nám vlastně ukazují výstupy z těch geolokačních dat. Tohle to je mapa mobility obyvatel Česka na příkladě jednoho dne, kde tedy vidíme, že čím červenější barva, tím je v té dané obci koncentrováno více lidí v tu danou hodinu, než je obvyklé. A naopak ta modrá barva nám signalizuje, že v té obci je méně obyvatel než obvykle. Jde tady tedy vidět, že během běžného dne se lidé mají tendence koncentrovat do větších center, ať už je to Praha, Brno, Ostrava, Plzeň nebo další krajská okresní města a větší ORPčková města. Takže tato mapa nám krásně ukazuje třeba vylidňování té pražské aglomerace v průběhu pracovního dne, kdy lze konstatovat, že tam zůstávají děti ve školách, seniori, kteří už nepracují a třeba rodiče s malými dětmi. Přesně tak. Na detailech jednotlivých krajů bychom viděli, jak se právě ty aglomerace okolo těch krajských a okresních měst stahují během dne právě do toho jádra a v odpoledních hodinách zase do toho zázemí. Vždycky si můžete všimnout, že okolo té 7. hodiny nebo okolo potom té 16. hodiny se ta mapa vlastně celá zbělá, kdy se ti lidé vlastně pohybují z toho zázemí do jádra nebo naopak z jádra do zázemí. Možná ještě je důležité si říct, že ta data jsou dostupná za území jednotlivých obcí. To znamená, pokud k tomu se dostaneme na závěr, budou starostové mít zájem o ta data, tak je možné jít na úroveň jednotlivých obcí. Pojďme asi se podívat dál na tu pražskou aglomeraci, kterou už jsme zmínili. Vidíme tady hlavní město Prahu a určitý teplotní graf. Co nám ta čísla a ty barvy říkají? Tohle to jsou údaje o tom, kolik je osob přítomno v jednotlivých obcích v každou hodinu dne v týdnu. Ve sloupečkách můžeme vidět jednotlivé hodiny a řádky nám ukazují jednotlivé dny v týdnu. Připravil jsem příklady Prahy a Černošic a Františkových Lázní. Praha je typicky dovýšková obec, kdy tedy během těch všedních dnů přijíždí ohromné množství lidí za prací, za školou, za dalšími aktivitami do hlavního města a o víkendech vidíme, že se naopak vylidňuje ta Praha, že lidé to město opouštějí. Přesně opačný případ jsou Černošice. To je typicky výšťková obec, čili během všedních dnů odjede významná část obyvatel během všedních dnů odjíždí během pracovní doby velká část osob právě tedy do Prahy a naopak o víkendech vidíme, že lidé mají tendence zůstávat v tomto městě. Specifickým příkladem jsou například Františkovy Lázně. Tento režim této obce nazýváme spíše takový stabilní, že se málo mění počet přítomných osob během dne. Už jenom když se podíváme tady na ta čísla z Prahy, tak vidíme, že v těch maximálních časech v průběhu těch všedních dní kolem poledne, tak je tam více než 1,4 milionu přítomného obyvatelstva, zatímco v těch nejméně frekventovaných časech v neděli je to něco přes milion. To znamená, ta flexibilita toho
toho počtu lidí je relativně výrazná. Možná ještě jenom za zmínku stojí, že tohle to ukazuje pouze ty naměřené osoby, že v tom nejsou započítány ty malé děti nebo naopak ti seniori, kteří třeba nedisponují mobilním telefonem. Je to tak? Přesně tak. V těchto údajích nejsou uvedeny osoby bez SIM karet, čili v případě Prahy si můžete připočítat ještě nějakých 180 tisíc lidí, které jsme tam identifikovali jako osoby bez SIM karet, které možná mají podobný režim chování jako většinová populace, ale možná také ne. Takže je to taková skupina, o které nevíme nic, ale víme přesně, kolik jich je. Jo, pojďme možná na další ukázku, která nám to ta čísla ukazuje v grafickém vyobrazení. Vidíme tam několik barev. Já bych asi z toho odvozoval, že každá ta barva ukazuje nějaký typ dojížky do toho daného místa. To znamená, jaké typy dojížky jsme schopni z těch dat vyčíst? Je to tak, jak říkáte. Tohle to jsou vlastně stejné údaje, jako byly v těch tabulkách, akorát se dostáváme do větší podrobnosti v tomto případě. Ta modrá barva nám v tom grafu symbolizuje, kolik z těch osob přítomných v každou hodinu týdne, kolik z nich jsou rezidenti. Žlutá barva zobrazuje dojíždějící za prací, zelená barva zobrazuje dojížďku, která je s nižší intenzitou, čili nějaká taková týdenní dojížďka za službami, za zábavou, za přáteli a tak dále. A pak je tam celá řada dalších ukazatelů, jako například jednorázový návštěvník, nocující návštěvník a tak dále a tak dále. V tomhletom si tady můžeme... Tyto grafy nám tedy ukazují to, o čem jsem mluvil už u těch tabulek, že Praha je typicky dojížďková obec, kdy ten počet obyvatel roste během těch pracovních hodin nebo té pracovní části dne, kdežto Černošice, tam jdou zcela jasně vidět ty propady během pracovních dnů, a Františkovy Lázně, jak jsem říkal, víceméně stabilní počet osob přítomných v té obci. Tady je důležité zmínit, je to například u těch Františkových Lázní významný faktor, v těch datech nejsou cizí SIM karty, jsou tam pouze SIM karty s českým, jsou tam pouze SIM karty registrované u českých mobilních operátorů. Takže v těch Františkových Lázních bude určitě významná část návštěvníků ze zahraničí, které bohužel v těch datech nevidíme. Když takhle se na ta data dívám, tak by určitě bylo zajímavé se podívat i třeba na nějaké turisticky exponované lokality. Máme tady nějakou ukázku v místa, kde je třeba nějaký zámek, který je navštěvovaný, nebo nějaká další zajímavá lokalita? Ano, připravil jsem dva příklady z jižních Čech, a sice Hlubokou nad Vltavou, kde tedy vidíme, že jsou poměrně významné ty kategorie těch nocujících návštěvníků a zejména tedy těch jednorázových návštěvníků. A zároveň v tom režimu během týdne jde vidět, že na Hluboké mají v létě v pondělí zavřeno, protože vlastně tam nevidíme ten nárůst, který vidíme v každém dalším dni v týdnu. Druhým příkladem je Lipno nad Vltavou, kde z toho denního chodu přítomného počtu obyvatel je zcela zřejmé, že ten počet rezidentů je zcela minimální oproti tomu, mají zcela minimální podíl na tom počtu přítomného obyvatelstva. A velmi výrazný je tady ten sobotní propad, který nám ukazuje vlastně časy, kdy se v této turistické lokalitě mění turnusy, kdy ráno odjedou návštěvníci, připravují se pro pokoje pro nové a v odpoledních hodinách se
najíždí nový turnus. Tady je docela zajímavý faktor, který ukazuje, že v průběhu té letní sezóny, ze které ta data pocházejí, tak ty jednodenní návštěvníci tam častěji zavítají v průběhu týdne, než naopak o víkendu. Přesně tak. Když se na ta data podíváme ještě třeba z jiného pohledu, pro řadu samospráv může být významným faktorem nějaký významný zaměstnavatel, který v té dané obci působí a samozřejmě tím vytváří nějakou mobilitu, která je charakteristická třeba na základě směnného provozu. Můžeme se podívat i na takovýto příklad? Ano, připravil jsem příklad Nošovic, kde přesně ty hodiny, kdy se mění směny v Nošovické automobilce, tak jsou tady znatelné. Jsou to přesně tyhle ty špičky, které se nám ukazují poměrně pravidelně v jednotlivé dny v týdnu. Je to tedy efekt toho, že ranní směna ještě pořád je na pracovišti, už přijela odpolední, tak v tu danou hodinu tam máme takřka dvojnásobný počet osob, které jsou přítomny v té dané obci. Tohle to jsou všechno data, která nám ukazují přítomné obyvatelstvo v daném čase. Ta data ale umožňují určité vazby mezi jednotlivými obcemi. Můžeme se podívat i na nějakou ukázku tohoto charakteru? Ano, můžeme. Máme tady mapu mobility celé České republiky, kde máme zobrazeny nejčastější dojížďkové vztahy z každé obce v naší zemi. Takže tímto způsobem vidíme, jak se lidé koncentrují v tom režimu každodenní dojížďky a jsou tady zcela zřetelné ty aglomerace Prahy, Brna, Plzně, Ostravy a dalších významných míst. A řekněte jenom pro zajímavost, jaký je nejintenzivnější dojížďkový vztah na území České republiky mezi dvěma městy? Asi nebude pro nikoho překvapení, že je to Kladno-Praha, kde každodenně nebo v každodenním režimu dojíždí více než 9 000 osob. A celá řada dalších, kteří jezdí třeba s frekvencí jednou týdně a tak dále. Na druhém místě by bylo Havířov-Ostrava, to je okolo 7 000. Třetí místo jsou Říčany, Praha, 5 000 a pak další významná města, zejména v okolí Prahy, například Brandýs, Praha, Jesenice, Praha a tak dále. Teď jsme si řekli, co všechno za data ten projekt přináší, s jakými daty je možné v rámci toho projektu pracovat. Ale teď pro naše diváky bylo by určitě zajímavé si říct, jak prakticky ta data mohou využít při správě své obce, při nějakém svém strategickém plánování v rámci přípravy plánu, ať už je to územní plán nebo strategický plán. Jak tedy s tím pracovat? K čemu je možné ta data prakticky využít? Je to přesně tak, jak říkáte. Pro strategické, pro územní plánování na těch datech se dají dělat různé modely, ať už demografické nebo dojížďkové. Jsou velmi významné pro tvorbu dopravních modelů. Například koordinátoři dopravy jednotlivých krajů se o ta data zajímají a budeme jim je poskytovat. Některým jsme je již poskytli. A je celá řada dalších aktivit, ke kterým se dají tato data využívat. Například i v krizovém řízení je rozdíl, pokud musíte z obce evakuovat 500 osob, které tam máte evidenčně hlášené, a je rozdíl, pokud se vám na tom území v tu danou dobu vyskytuje třeba 1000 nebo 1500 osob. Já si dokážu představit i využití pro plánování občanské infrastruktury, kapacity technické infrastruktury, třeba pro plánování vodovodů, kanalizací a podobně. Takže si myslím, že to užití je velmi, velmi široké a ten přínos praktický pro samosprávy může být velký. Je to přesně, jak říkáte. Jsou obce, které v minulosti již tato data využívaly, například k plánování kapacit čističky odpadních vod, svozu odpadů a tak dále. Nastavení nějak přesně té technické infrastruktury, dá se tam řešit spádovost škol a dalších zařízení, takže má to opravdu široké využití a věřím, že pokud se někteří
starostové koukají na nás, tak už je napadla celá řada aktivit, ke kterým by ta data mohly Čili využít. Pokud obce budou mít zájem ta data využít, stačí, když se obrátí na ministerstvo vnitra, tam už s nima ten proces se provede. Data jsou samozřejmě dána bezplatně k dispozici takhle těm subjektům veřejného sektoru. Jenom mě ještě napadá plánuje se nějaké využití nebo nějaká vizualizace, která by byla i pro veřejnost jednoduše dostupná. Ano, náš projekt je v závěrečné fázi a zbývá nám už několik posledních aktivit dotáhnout a jedna z nich je právě vizualizační prostředí těchto dat. Máme v plánu vytvořit celý portál, kde by mohla být tato data k náhledu. Mohli by si lidé zobrazit grafy, které jsme již tady ukazovali za konkrétní obec. A zároveň jsme vytvořili mapovou aplikaci, která bude také součástí tohoto portálu. A ta mapová aplikace umožní za každou jednotlivou obec si zobrazit veškeré vazby výšťky i dojížďky do obce, tedy s konkrétními hodnotami počtu osob, které se přepravují na dané relaci. Vašku, já moc děkuju. Dostali jsme se na závěr toho dnešního vysílání. Já považuji tento projekt za velmi přínosný. Zároveň mě napadá celá řada aktivit nějakého potenciálního dalšího rozvoje, takže vám popřeju hodně zdaru při plánování další etapy tohoto projektu a pro všechny zájemce z řad samospráv neváhejte se na ministerstvo vnitra obrátit a data za vaší obec vám budou volně poskytnuty. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.